Takže čau lidi, jsem tu já s vámi Stanova 2 a já vás tu vítám u nové série Minecraftu Voltsu. Jestli ho znáte, je tady takováhle značka, to ukážu. No, teď je tady Technic Launcher, tady vidíte Volts. No, tak je to ono. A to jsem si teda rozhodl natáčet, protože jako jsem to teďka zkoušel hrát, to celkem mě to jako zaujalo, tak jsem si říkal, proč ne to natočit. Takže vidíte tady mody, jo, Minecraft, Formoger, což je jasný Minecraft Forge, no, to je vždycky, no prostě jaký mody, Galactic Core, prostě mod, no prostě je tady třeba i ten jo, tady jsem si zkoušel, je tady třeba i ten Galacticraft, třeba to nazveme, čekajte, takhle. Jo, přesně. Dáme Create New World. To je Facebook, to se nevšimejte. Tak počkáme, až se nám to načte. Dneska bude krátké video, tak 15 minut. To jo, 15 minut budu zahlídat. 16. To je mamka peče buď to, aha. Si teda myslím. A vy to strašně moc to vadí. No to je jedno. Loading world building. Pardon, terrarin. Tak honem. Pane bože, to nesnáším. No, tak jako, jak dlouho to ještě bude trvat? Že bych to střihl? Tak já to asi střihnu. No vidíš? Jo, takže si možná zvuky. Spíš si dám na hlasnici. Tak 30 dáme. Jo a tohle se mi stává prostě what the fuck? Nejce jako to byl nějaký hodně velký bug asi. No vidíte, tady je mod Galacticraft. Už se to nějak seká. Nějak se to tady total seká. Kde seš prostě? Chcípni tam. Ne, zemři tam spíš, to je lepší. No tak konečně jsme dal. Jo, to bahno. Pojď, pusně. Tak. Tak. Jdeme se natěžit dřevo. A pak zabijeme ovce na postýlku. Než jim budeš čerkovat dřevo, ovečko. Tak. Tady dřevo, jak mě vyšlo. No co jsem chtěl říct o tom modu, tak jsou tady strašně dobrý mody, například, že si z lapisu lazuli můžete udělat takový dobrý krůbač, nebo z obsidiánu, prostě je to fakt dobrý. Proto já jsem se prostě jenom tak, prostě jsem to si stál, prostě jsem věděl, že všichni natáčejí ty mody, tak jsem si stáhl Technic, stáhl jsem si ho a prostě jsem si zahrál tam na tenhle mod a prostě mě to začalo nějak bavit, dělal jsem si takový svět prostě a začalo mě to bavit. Tak jsem se to rozhodla natáčet, no. A moc vám ještě jednou děkuji za... Je to pěkný číslo 8 odběratelů. Sakra, to je hrozný, jsem měl špatný taky. Moc vám děkuji za těch 8 odběratelů, je to fakt pěkný číslo. Nám s Lordem děkujeme, který teď zrovna není, ale bože můj, dělali jsme děkovací video. Už je na YouTube, to asi nějak 3 minuty to mělo, to bylo s Lordem, takže jako... No tak... Děláme si crafting table. To vychází tudy, nějaký styky. Tak. Tak, uděláme si krumpáč. Počkejte, se krumpáč nedělá, teď si dá tenhle. Vykopeme si tady díru. A budeme natěžit nějaký ten kobl.
Jo, a jak jsem dělal tu soutěž o ty gift kódy, jestli víte, jestli se na tohle video koukáte, tak 4 lidem už jsem to posílal. A nějaký taťka něco mi tam napsal, že to je fake, přitom 4 lidem už jsem to posílal a zbyly mi 4 furt. No kámošovi jsem dával 1, takže už jenom 3. No 2 vlastně, no 2 mi zbyly. Takže já nevím, co si mám budu dělat. Asi zbytek. Někomu to ještě pošlu, já nevím. No. Už bych dělal asi fake soutěž, jo? Za 8 odběratel. Už bych dělal fake soutěž o gift kódy. Nejsem vůl. Tak. To bude stačit. To jde pryč. Hop. Kde crafting? Tady. A uděláme si kamenné věci. A hned ze začátku bych si asi šel za barák. Ještě bych si udělal meč. Pak bych si udělal ještě sekirku. Tak. Sakra. Tady. Reloading. Akorát tady. Jo, teď jsem chtěl natáčet novou hru. Je to taková, ne hororová hra, ale prostě je to něco jako Left Dead 4. Prostě Left Dead. No, není to úplně to stejný, ale je to podobný. No, je to na serveru, no. Jsou taky dobrý. Něco je to úplně napodobenina toho Left Dead. Topíš se, já ti z toho pomůžu, neboj. Sakra, vidíte, jsem tam málem umířil já sám. Zdáme si jablíčko. No, tak a já bych se šel si už někam zabydlet. Asi určitě. No, tak nějaký takový provizor. Ne, já se nechci zabít. Já jsem si zapomněl dát lopatu, což je velká boho. Dobrý. Aha. Zadělám to radši. Ne, to jsem přesně nechtěl, to zadělám. Tady taky? Jo. Tak. Jo, co jsem udělal? No, dobrý. Jdeme dál. Houbičky tu pozbíráme. Tak já bych vyšel asi z tohohle biomu, protože tady si fakt... Sakra, se kouknu, jak ho natáčím 8 minut. Z tohohle tady... Hele, oceloti. Tady si fakt ne, jako... Ne, tyjo, zase se tam ale spadl, tyjo. Tady to je prokletý. Ne, zase jsem spadl do vody. Jsem nechtěl. Ale tak nějaký ten písek, no peču, nějaký se nechtěl. Ale on zemřel ocelot, chudák. Co to můžete dvě ovce chcít mě v pakle? Ne, já nechci s tebou, já nechci. Ne, já si to nezasloužím. Ne. Dobrý. Ovečko, promiň, ale já ti nepomůžu. Bože. To odkud mám jít? Já tam musím nějaký divný zvuk. Doufám, že ty zvuky už uslyšíte, jakože třeba snad trochu se zvýším teda aspoň tak na 50. No, dobrý. Ale tady nějaký strom, nový druh stromu. To je myslím, že něco jak to džunglový a padá z toho nějaký ten. Počkejte, to jsem zvědavý, co to je? Rafl, no. Je z toho něco, ne? To nějaký z toho dřevo. Jungle wood. A tak to můžeme použít na náš domeček. Jo, tady konečně nějaký normální bojem z vanily. Čekaj, vanila normální Minecraft, že jo? Jo. No, už z vanily. Čekajte X. To je mapa. Jo, je to mapa. Zemři. Sakra, jsme si přepali z klávesy. Včetně.
Zemři, prase v buglí. Sakra, co nějak řekl. Peču na tebe, nebo běžím tak daleko, jako jenom do prasatí. Ale ještě jsem se chtěl kouknout tady. 3. Dobrý. Tak jdem dál. Buk jak buk lesní. Tak, jídla máme dost. A tak tady bych si udělal takový ten baráček základní asi, no. Jsem se tam položím crafting a udělám si ještě lopatu. Tam bych to takhle odkopal. Tak. A je to tady takhle. No tak. Natěžíme si tady hlínu. Teď dorovnáme. Dobře, nedorovnáme. Tak si jdeme ještě natěžit další. Tak, a teď už to možná dorovnáme. Tak. Tak. Tak, máme to dorovnaný, já bych udělal jenom prostě takhle. Ale, další, tak. A tak je to jenom provizorní barák, takže no to je jedno. Pak tam dáme takhle. Prostě jenom takový menší baráček. Dostal jsem nápad. Jsme to dělali tady takhle. A to už je zase moc velký na mě. A nebo ne jako velký, ale to je jedno. Tak, sem jeden a teď bylo takové dvojdveře. No, když bych toho dřeva potřeboval trošku víc. Uděláme takhle jenom, aha, no, tak to trošku nevyšlo. Sakra. A jak se jmenovala to dřevo vůbec? Potřebuji vědět, jak se jmenuješ. Werewolf. Zkusíme ho najít, co tady je. Ne, prosím tě. Jestli sem chci napsat... Co dělá to boje? To nemůže psát? What the fuck? No, tady ho se nebudou mít, tady taky ne. Bože. Tak to tady se nemají bohužel. Počkejte, když tady nemají to dřevo, ale v tom normálně Minecraftě, tak to tady musí mít někde v tom menu, ne? Sakra. Ne. Jo, dobrý. Tady taky není. Tady. Tak jenom jednou si to udělám. Víckrát už to neudělám. Ale fakt víckrát už to neudělám. Ne, ale já tak to myslel vážně. 1, 3. Aha. Moc se omlouvám za ten gif, ale už to fakt nikdy neudělám. Já nejsem takový cheater jako ostatní, jako hajteři třeba. Hajdři, já jsem chtěl říct hajdři. No. Teď si, sakra, a co mám vůbec? Já mám normálno, tak to si dám
Co jsem si dal? Easy, dobrý. Sakra. Pardon za tu židli, jo, teď jede vlak, jestli ho slyšíte. Což asi hodně dobře uslyšíte. Tak, uděláme dveře. Tak. A my můžeme rovnou udělat postavy z place. No. A prostě si dáme ke dveřím a prsneme. Tak se koukneme, jak dlouho natáčíme. Natáčíme přesně tak 15 minut, nám to takhle vyhovuje. Takže v dnešním díle jsme se představili baráček, což je asi vše. Takže já se s vámi asi pomalu loučím a těším se na další díl, což se doufám těšíte i vy. No tak dobře, já se s vámi loučím, já jsem Stan, se s vámi loučím, takže zatím čau.